Dnešním dnem jste sobě, ale svým nejbližším si už nadělili hodně štěstí. A to štěstí celý den vám prší a věřte tomu, že to je určité znamení toho, že vám padá z nebe. Sunny days are better with you. Your love is freedom. Your lips hang over mine. Pinch me if I'm dreaming. Can we get away together? Let's run to the hills where fields are green. Let's follow the path of sweetness and ease. If just for a moment we can breathe in the roses, let's run to the hills, just you and me. Pane Petře Takáči, zastupujete dobrovolně manželství s nevěstou paní Markétou Krpelovou. Teď. Ano. Ano. Prohlašuj toto vaše manželství před zákonem za právo platit uzavřené. Let's